Tak jo, jdeme na to, jo. Mikrofon. Ahoj, takže nový rok, nový videa v češtině, nový batoh a s tím nový video o tom, co v něm nosím. Bude to video spíš o tom, jako co fotografického v něm nosím, víc než jakoby každodenní nošení, to chci udělat jindy. Tohle bude čistě jenom o tom, co tam nosím za jakoby věci na focení. Je to pro mě trošku divný teďka najednou jako mluvit na foťák v češtině, ale snad se nějak zvyknem, snad se to zlepší. Co jsem chtěl říct je, že zatím plánuju, nechci to nějak jako slibovat, ale zatím plánuju vydávat 2 videa měsíčně, to znamená každý druhý týden jedno video. Uvidíme, jak to půjde. Na konci roku bychom měli být někde na čísle 24, což nestačí, chci to dotáhnout na těch 30. Uvidíme, jak to půjde, uvidíme, jak vás to bude bavit, jestli vám s něčím pomůžu třeba nebo tak. A to je asi všechno z těch úvodních keců, co jsem vám chtěl říct, tak jdem se podívat do toho batohu. Úplně na začátek chci říct, že jsem si zrovna včera večer vyzvedl nový batoh. Já jsem do té doby používal vlastně tady ten Low Pro Tactic 450 a 2TV. Skvělej batoh, obří batoh, je to 45 litrový, jestli chápu to značení, že 450 je 45 litrů, 300 je 30 litrů a 250 je 25 litrů. Tohle je 45 litrový batoh, fakt obří a já ho budu používat i nadále, akorát prostě teď jsem dlouho ve městě, začal jsem víc fotit ve studiu a fakt se mi tenhle batoh nechce po každý tahat, protože ho ani nenaplním, je fakt velký a jako nepraktický do města. Proto jsem si včera večer šel konečně po strašně dlouhém rozhodování vyzvednout tady ten Peak Design, je to ten menší, je to ta 20-litrová verze, není to ta 30-litrová. 20-litrová z toho důvodu, že velký batoh už mám, to znamená mezi 35 a 40 zase takový rozdíl nebyl, takže jsem se rozhodl, že když už menší batoh, tak úplně menší. Znamená, že tohle je 20-litrový, je to poloviční kapacita toho, co narvu tady do toho. A teď se podíváme na to, co nosím v něm. Tak jo, já ten batoh asi budu mít takhle normálně na koleno, ať ho aspoň trošku vidíte. 20-litrový Peak Design Everyday Backpack. Mám ho od včera, od večera, takže nemůžu říct, jestli jsem s ním spokojený nebo ne. Nicméně rozmýšlel jsem se mezi tady tím Peak Designem, 20 liter, a mezi Low Pro, Backpack, Freeline, ten byl 30-litrový. Ale byl jakoby líp vyřešený než ten Peak Design, to se musí jako nechat. Já už jsem si ho zkoušel, neměli ho ale dostupný tady v Berlíně, tak jsem si řekl, že to je asi jedno, že vezmu prostě tenhle a uvidíme, jestli mi bude vyhovovat. Ti, co mě sledují už té doby od těch anglických videí, tak nebo na Instagramu, tak ví, že batohy rád střídám, že jich mám prostě úplnou hromadu a nikdy jich není dost a žádný není perfektní, což je jakoby šílený. Takže začneme úplně zvenčí, tady na straně nosím flašku s vodou. O tým mluvit nemusím, to vás asi nezajímá. Co se mi líbí na tomhle batohu je, že má tady tu vrchní část. Tady je takový kompartment, který je fakt jako dobrý na věci, kterým potřebujete rychlý přístup a nechcete, aby vám padaly úplně dolů do batohu. Si myslím, že je super. Pak je tady místo na, myslím, že 13-palcový noťas, iPad, možná 15 by se sem taky vešlo. Nevím, jak to je, nechci vám kecat. Pak, když otevřu ten horní kompartment, tak je to, jakoby to odemykání a zamykání se mi fakt hodně líbí, že jenom k tomu připlácete ten magnet, zatáhnete a ono se to zamkne. Pak zase zatáhnete, zvednete a ono už je to odemčení. Super vymyšlený, já mám tu charcoal verzi, což se mi jako, mně se strašně líbí ta šedá. Space Gray Everything. Úplně na vrchu. Většinou mám hozený takovýhle pouch, kde nosím věci jako dongles na Maca, pak víc dongles na Maca, malou externí nabíječku, SD kartu, kterou jakoby dám do různých počítačů. Mám jednu jakoby speciální na to, protože když dávám něco do Windowsu, tak pak prostě nechci tu kartu cpát zpátky do svého Maca. No s tím hodně špatných zkušeností. Nosím hořčík, 4 tablety hořčíku. Já nevím proč, ale mám jakože strašný křeče. Minimálně jednou do týdne prostě chytím jako křeč, úplně brutální dolejtka, že 3 dny na to ještě nechodím. Pak nosím takovýhle zelený věci, to je na sluchátka, kdybych je potřeboval, protože mě strašně vypadávají, když v nich běhám nebo tak. Pak v nich nosím takový jako malej nožík s takovou jako píšťalkou. No. Tak.
tomhle horním kompartmentu zatím víc věcí nemám. Asi tam toho bude víc, až se s tím batohem líp seznámím, až budu vědět, co kam, jak si chci dávat. Teď je to tam tak jakoby jenom pohozený. Tak, když otevřeme tu krajní, z jedné strany teda, tak většinou úplně dole nosím svoji jašiku. Jašika T4, 35 mm point and shoot. Pak se tady otevře tady ta klapka. Dole nosím další pouch, to je z toho low pro batohu, toho si jen tak jako, si jako přehazuji mezi batohama. V tom nosím balónek na čištění, nit, spoušť dálkovou jako na drát, destičku na tenhle stativ navíc. Dál, dostáváme se k hlavnímu bodu zájmu. Tohle je Canon 6D, je to jakoby můj první full frameový foťák, momentálně v něm nemám baterku ani kartu. S 24-70 kanoňáckou f2.8 Mark II. Jeden z nejlepších objektivů, který jsem kdy jako měl zoomovacích. Mám ho už taky jako delší dobu, mám ho už asi teď, abych nekecal, myslím si, že třetím, čtvrtým rokem určitě. Prošel si fakt hodně, prošel si se mnou už jako všim, jako byli jsme spolu v Ázii, v Americe, byli jsme spolu různě po Evropě, byli jsme spolu po České republice. Tatry už zažil několikrát. To je všechno z těch věcí, pak tam nosím ještě většinou to, na co natáčím. Momentálně Canon 6D Mark II a 35-1.4 Mark II. Je to úplně boží objektiv. Já jsem si ho vlastně koupil teď na Vánoce, jsem si udělal radost. Musím říct, že od té doby, co jsem si ho koupil a nasadil na to, na ten foťák, jsem ho ještě nesundal. Pak když se tady otevře tady ta kapsa, tak tady mám jako jenom pohozený volně baterky, abych měl jako rychlej přístup. I když ty kanoňácký baterky je pravda, že vydrží jako šíleně moc, že fotím, já nevím, den a půl v kuse a pořád mám třeba čárku dvě. Pak tady na straně nosím víc paměťovek. Je hezký vlastně, čeho jsem si všiml, je, že za prvý se mi strašně líbí to červený prošití uvnitř. A za druhý se mi líbí, že tady, jak jsou ty přihrádky zašitý, tak oni mají různý barvy. A tady ty dvě jsou černý a tady ta je červená. Což je vlastně úplně super, protože si můžete jako říct, že OK, do černých budu dávat prázdní paměťovky a do červených plný. Pak co se mi strašně líbí na tomhle batohu, jsou taky tady ty cvočky, kdy tohle se takhle jakoby odemkne a vy si ten batoh můžete zamknout z té strany jedný. Protože, co si budem, docela často jezdím do Asie a různě jako cestu po takových jako místech a fotím ještě v horších místech, jako lokacích různě. A tady ten jako zamykací systém se mi docela líbí. Taky se mi strašně líbí, že to má tady ty dvě madla na každé straně, protože já s batohama různě házím a tenhle jako by ty madla neměl. Že já jsem ho vždycky musel chytit jako by za ten vršek. Jdem pokračovat v batohu. Když to odemknu z druhé strany, otevřu ten zase tu kapsu s červeným prošitím. Má to trošku zase jiný rozpoložení. Tady si asi plánu nosit jako svůj notýsek na focení. Tady mám fixu. Propisku. Dřív jsem nosil pero, ale to mi párkrát vyteklo do tohle batohu, takže jsem přestal nosit pero, i když to pero mám strašně rád. A pak tam nosím lens pen na čištění objektivu. Pak je tady vlastně rozdělený zip pro ten počítač, který se otevře. Týhle kapse bych asi normálně měl svého 13-palcového Maca, no a ten by se tam asi jenom takhle jako nějak, ježiš, ten tam padne úplně krásně. Takže 15 asi se tam vejde určitě. To je asi všechno, co v tomhle batohu nosím. Takže to bylo rychlý video o tom, co mám ve svém fotobatohu. Já doufám, že se vám to líbilo. Plánu jakoby teďka vydávat fakt hodně videí o focení, protože mi hodně z vás na Instagramu píše a zajímá je, na co fotím a tady ty ptákoviny. A já bych to chtěl začít dávat na YouTube na jedno místo, kde bych pak jakoby ty lidi mohli jenom odkázat a mohli se podívat úplně na všechno. V odkazu taky najdete popis. V odkazu najdete taky odkaz na takovou stránku, která se jmenuje kit.com nebo mykit.com, něco takového, kde mám vypsaný vlastně, kde je to vlastně seznam všech mých věcí, co vlastním na focení. Tam jakoby jsou k tomu rovnou odkazy. To je všechno pro dnešek. Mějte se krásně, uvidíme se v dalším videu. Čau.